Marku, je to tady divočina, já se koukám, že úplně jako kdyby jsme byli na nějakém newyorském fashion weeku, co se děje? No, děje se moje přehlídka, která se jmenuje Be Wild, takže buďte divocí. A tak, takže to se tady děje. Děje se na ulici, v interiéru, na pódiu, které vzniklo, na Jungmannově náměstí. Takže to je ono, doprovodný program Mercedes-Benz Prague Fashion Weekendu. Z nás jsem vzal do zákulisí, kde fituješ modelky, jak to jde? Jde to skvěle, páč mám skvělé modelky a ty modely jsou šité skvěle. Dobrá, teď trochu samochválit, ne. Nemám co říct, než že to sedí všechno, že jsem rád, že to všechno dobře prostě funguje. A... Co adrenalin, co převládá, nadšení nebo strach? Teďka spíš asi nadšení a takový to, že se těším, až vlastně to uvidím všechno v akci a upřímně, teď mluvím jenom o současných reakcích lidí, třeba jenom na ty šátky, na detaily z kolekce. Ten kus, který je hotový a který je připravený na dnešní prezentaci, tak si myslím, že to nadšení v těch očích lidí bude super. Leni, dneska je tady divočina, co se tady děje? Dnes tu má prehliadku můj dobrý kamarád, modný návrhár Marko Lopatič. My tě můžeme skoro na Markově přehlídkách vidět, je to už pravidlem. Cítíš se jako jeho muza? No Marko hovorí, že jsem jeho diva, ale zase to je Marko. Marko tých divů má viacej, ale jsem velmi rada súčasťou jeho modných prehliadok, pokiaľ ma nenutí robiť modelku, ale stačí mu, že som moderátorka. No a jak si myslíš, že tenhle večer skončí? Já si myslím, že dnes večer to bude naozaj divočina. Renato, vaše společnost byla tak hodná, že půjčila Markovi exkluzivní luxusní šperky. Můžeš mi povědět něco o tom, co si sem dnes přinesl? Tak určitě, protože jsme se rozhodli podporovat módní návrháře, tak jsme přivezli samozřejmě naše nejlepší kolekce, jedna z těch nejlepších kolekcí, kterou v podstatě máme a navrhovali jsme je z Blanco Matragi, což je tenhle ten set, jsou to náušnice, náhrdelní a exkluzivní prstýnek, sami uvidíte potom na modelech, že je to něco exkluzivního a zejména, že nám to sluší. Ale samozřejmě přinesli jsme další 3-4 další kolekce, které budou na těch nosných modelkách a musím říct, že je to v celkové hodnotě cca něco kolem 6-10 milionů podle toho, kdo co má na sobě oblečeno, takže samozřejmě máme k tomu i pojištěnou ochranku a všechno, co k tomu musí být. Ale ještě mi povězte, vy jste se rozhodli podporovat mladé návrháře, proč se tak stalo? Stalo se tak, protože jsme česká společnost, my máme jediného majitele, to je Čech. A před 8 roky, když začínal, tak začala jako česká malá společnost. Dneska jsme to společnost, která je ve 24 státech. Máme 8 showroomů v několika zemí, zejména třeba Česky, Slovensko, Sofie a další významné státy. A proto jsme se rozhodli, že když jsme my začínali, že se to češtví trošku vytrácí. Takže budeme podporovat i mladé módní návrháře. Trošku se to vytratilo, musím říct, z České republiky. Jak je důležité, aby někdo zase začal nasmát. Hani, já moc často nemám tu příležitost zpovídat takhle svoji kolegyni, ale dneska si tady jako modelka na přehlídce Marko In. Je to úžasný talentovaný návrhář Marko Lopatič. Jak se cítíš v jeho modu? Cítím se výborně a zdravím tebe, Metropol. Prosím tě, ty určitě není žádný tajemství, že ty ses jako modelka živila. Jak se ti líbí takhle návrat na mola, nebo jsi ještě aktivní? Tak vzhledem k tomu, že jsem vlastně se více věnuju moderátorské práce, tak už tak aktivní nejsem, živila jsem se dlouhá léta a jsem tam ještě na mola vylezu, dokud mi síly stačí, tak ještě vylezu, ale je to fajn, určitě už nemám tolik příležitostí a ani tolik času vlastně pracovat jako modelka, ale Marko je super návrhář a moc se na tu přehlídku těším. Adélko, ty jsi zkušená modelka, dneska jdeš taky přehlídku Marka Lopatiče, co ty máš dneska na sobě? Jak vidíte, kalhoty se zířecími vzory a je to moc příjemné. Fakt se v tom cítím velmi dobře. A máš nějaký už oblíbený kousek z Markovy kolekce, co jsi viděla, který by si třeba chtěla i pro sebe? Ty šaty, co půjdu jako druhý model, ty se mi moc líbí. Lenko, my tě můžeme většinou jako vidět jako vizážistku a hairstylistku v zákulisí. Tentokrát půjdeš po mole. Co se stalo? Jak to, že tě Marko takhle přesvědčil? No, já už to dělám od 14 let. Ale spíš jsem teď už jsem taková ta stará modelka, takže jednou za čas si takhle ještě jako připomenu a vyjdu si. A prosím tě, co máš dneska na sobě, je to úžasná sukně, koukám. No úplně, hele, na zem až. Budu to teda muset držet, abych se to nepřišlápla, ale mám sukínku, halenku. Koukám, že v uších máš několik karátů, jaký to je takhle mít na sobě diamant?
asi v nich odejdu nenápadně. Tvoje kolekce se jmenuje The Wild. Jaký zvířata dneska uvidíme? Uvidíme hodně šelmiček. A uvidíme ústřední motiv. I když já sám nejsem lev, tak se tak cítím. A uvidíme ještě černou kočku, pantera, a nějakého páva. Musí to prostě zářit, takže tímhle způsobem.